Takže já ještě v tomhle videu ukážu, jak dělám návazec na boilies. Já si beru fluorokarbon a dáme si tam smyčku takhle do očka a do uzlíku jako. Ještě jednou. Takhle toto. A mám to tam, jo. Tohle je začátek toho očka. Tady si to utáhnu. Odstřihneme nezbytný konec. A pak si vezmeme jehlu. Dáme si tam boilies, jaký chceme. Si tam dám takhle boilies. Je důležitý nastavit prostě, co tam chcete za boiliesy, pak už to prostě nezměníte. Já si tam pak dávám 2 popky, takovýhle 10 mm. Dám to tam. Teď si vezmu zarážku. Já používám na tyhle nejmenší popky tu nejmenší. Takovouhle malou. Protáhnu tím vočkem, aby se tam zaseknula vlastně ta popka. Zatáhnu. A teď ta nejdůležitější část, potřebujeme tam dát háček. Takže já si vezmu háček třeba. Já ty háčky mám promíchaný, jo, takže mně se jednou vysypaly. Že tady nevidím, jaká velikost je jaká, průměrně takovýhle hák, jak vám to vyhovuje. Vlastně takhle provlíknu. A pak si vlastně to chytnu tímhle prstem takhle u boiliesu, aby to drželo u toho boiliesu a začnu takhle motat. Asi 4 nebo 6 otoček. Utáhnout. Pak provlíkneme znovu očkem toho háčku. Utáhnu. To je návazec takhle na boilies s popkama.